sem fakt prosím doprava, toto potřebujeme, aby se mohli progresovat. Dívej, tady máš ovládání, dívej, tam nahoře je sračka, vidíš ten jeřáb? Tak musíš zebrat ty dva kontýže a hodit do té kremační pece tam. Tak můžu to udělat já, děkuji. Dobře, mena, já ti věřím. Kurva, Tome. Teď to zmizlo, vole, a gud, už to ta zoby. Pojďte, hoši, no. To je jako na těch atrakcích ty automaty, kde máš vylovit toho plišáka. Tak výplně to dělám jeden, retardí. A pak ti to ukrade o prachy. Počkej, mena, dívej. Tak, dolů, kurva. Kamarádi, no, to je nápad, vole. To je nápad. Teď to zase odkryl, ty na to pičovinu nevidí, vole, ty jsi idiot. To je kreten. No, tak, vole, a máme... To by... Dobře, dva se mlátí, třetí to tady jde zařídit, protože, vole, lol, jako. Já na to nevidím, vole. No, tak. Proč ne? Jo, a trefa, mena, dívej, trefa. Tekám klikni na tu sračku. Jo, dívejte se na to. Ty made it. Já to nechápu, jak tady s takovou bandou kreténu, ale dobře. Počkej, ještě jednu potřebujem, no tak. A jdu even serious right now. Volím přestat krvácet na ten monitor. Ty vole. Vajpe, kdo. Okej, vole, teď nevidíme na to sranou zeď, vole, tady. God fucking damage, vole. Okej. On. Jako, fuck my life. Are you even serious right now? Já neprojdu, protože tady, já bych si rád zahrál video, rupičo, neprojdeš dál, vole, tady, jako, co mám tady udělat, teď mě řekni, když tady černý monitor, tak u mě doma, když odešla grafika, jak? Já nevím, vole, tak tady, no. Už se toto odbarvuje, jak jsem se zapomněl. No, tak jo, proč ne? To je za moc. To je za moc, opravdu. Tak prosím, trošku dolů. Já na tu sračku kurva nevidím. Já jdu plakat do rohu. Kdybyste se něco zmysleli, vole, tak mě přijďte najít. Já jsem si chtěl zahrát koho. Oni mi to kází. Tamhle strajku. Oni mě to kází a teď mě dokonce bijou. Ach jo, Allahu Akbar, boom dead. A už se to odbal. Ach jo. Black. Jak to? Všetci od krve tady prostě. Začátek mapy, vole, ne? My nemůžeme prosítovat dál, ne? Jako... Si na tebe posvítím, strajku. Já nemám ani zbraně, vole, to je dobré už. Já nepotřebuju, já budu, když projdu tady přes tuto... Tak blízko a tak daleko. Větší pravda nikdy nebyla řečena, tyjo. Ježišmarja, nevím, aspoň kliknout, kurva. A seď dolů, ty pičovino, ne, ano to... Tak v reálu, že někdo furt mlátí do ksichtu a... Prosím, ježi... Pro nebo... Ne, projdeš da... Ty pičo... Já jsem Gandalf, ty sračko. Komicu, no. To byl pravý Akbar. Přesně. Tak, teď mám konečně vyhýlované nervy a můžeme jít čerstvě zahrát videohru. Videohra je skvělá, podívejte se na to, jak tady mám skvělý tým koupujících hráčů. Stačí tady udělat malinký posunek, ale ne, není potřeba, protože na monitor nevidím, protože nějaký idiot se rozhodl mít svoje dny zrovna v den, kdy to začne hrát. A zase nemám zbraně, co to kurva je. Ty si nezasloužíš. Asi ne, no, hra řekla, vole. Vypršel ti zbrojní průkaz. Jako, prosím, pojď ty sračko,
Pojď, posuň se. Ty vole. Já se z tu sračku nepřesu. Au. Tak spadni doprava, ty sračko. Co ti na tom tak trvá, pro boha? Já na to nevidím, kurva. Mě na brýleně podíval, já na to nevidím, vole. Ach jo. Dobře, tak konec randy, jo, teďka už fakt jako, let's let him tady finish this shit. Strajku, pojď mlátit tohle krabici. Tak, a teď se to stane. Pojď fotbal. Wolf to zatím vymyslí nějakým způsobem. Oh, teď se to rozstřelil, stál do piči. Můžete mě říct, jak jste mohli nechat s něčím samozřejmým tady? Ty vole, teď jsem to, místo toho, abych to vzal, tak jsem to liftnul nahoru. Ježiši, ty sračko, funguj. Tedy koko to program, zasraný Mars, vole, jde mu to do piče, vole. No klid. Ne, počkej, já to zvládnu, jenom to nechte odkrvavit a všecko půjde. Kurvan, command no clip is not valid in multiplayer. Ty vole, počkej, no ano. Ach jo. To strike. Se mně líbí, jak strike říká konec randy a pak do tebe střílí dál. No, no to hrabte do toho oba, tím tomu pomůžete. Co se to dělá, tyjo? Počkejte, Joši, no už na to vidíme, tak to prosím vás nechte, dívejte se, jména, počkej, dívej. Na... Why? Tell me why, tak, prosím, teď tu pičovinu vezmi, ty zasraný kráme, vymrdaný skurven, kdo tě programoval, by mě fakt za... Streku, naklikej to tam nějak. Jak mě bylo dobře, ty vole, doma. Ne, já se vypravím na Mars. Práci, vyprav se na Mars, ty kokote, dostaneš velkou výplatu a budeš mít super nové kamarády. Propukne peklo a pak v tom pekle, než si začnou ještě dělat větší peklo. Projte peklo for everyone. Pak v pekle udělají ze života peklo. Přesně. Mena, posuň to teďka, tě budu navigovat. K sobě. To je jména ta šipka dolů, k sobě. K sobě. Tak kokote, tak mohl bys... Ježiš. Jména, k sobě. Ne, to červené vpravo, ten panel, to žluté. K sobě. No. Ach, tím to pomůže. Tím to pomůže. Kašlu, tyjo. Takhle opravuješ písičkej doma. Jo. Tak, teď k sobě. Počkej. K sobě, kurva, už aj do píča ze vším. K sobě. Okej. Okay. Prosím vás jeden, jo, děkuju. Tak teď prosím vás čekáme všichni na jedno. Tohle oba dva, pojď. Ne, skákat, vole. Ať k tomu má doprovod, jo, zvukovej. Teďka to někdo kolem toho stáče kliká. Hoši, počkejte, dívejte. Já si vě... Strachu jdem ho týbeknout, pojď. Kam ta zas pičovina jede, když jsem dal doprav... Ach jo. Myslíte, co to dělá? To je, jak říkám, ty mašiny na ty plišáky. Pro boha, prosím tě, to je horší než to. Já toho plišáka aspoň nemusím štízat, tady jim to prosím jde v cestě, kurva. Ty tady ty bugů skříň, vole. To je elitní marine team, vole, tady marine team 03, vole, troll team 00. Prosím, prosím, pro boha, můžu. 007 povolení trollit. Ty pičo, to bych chtěl, já si teda půjdu do Kauflandu, vole, a zkusím si to, jestli to je lehčí, vole, jo. Když jsem si zprávu, že bych vystřelil Kaufland, vole. Tak to zberu na vás, jestli měl trauma z Duma 3, vole. Můžu, prosím vás. Nikdo ti nebrání, hele. Bráním, jíříš tam tou posranou myší na to. Mohl bych to k tomu jít. To strike? Děkuju. Strike, chudák server. Mohl by někdo utřít tu prdele, uklidit se spryč z mého dosahu. Děkuju. Ach jo. Kolik je zábavy tady v tomto kokpitu? Řekni si triviální věc. Au. Dobrý, no, už tady jsou kamer příliš dlouho, jako fuck off, seriózně. Strek si k tomu stoupne a začne do toho hrabat. Ach jo. Tak. A za... Maminko, ty to vidíš. Proč? Že já jsem si dával na tu cestu, vole, tady inženýra stavebního, vole, v marzovské tady politice. Prosím. Ježíši Kriste. Jdou skáčeme. Teď vezmi tu skurvenou sračku open close, ty pi... Ježí...
Mohl by někdo uhnout, prosím. Prosím, s dovolením, děkuju, tak. Nechte mě v klidu spáchat sebevraždu tady. Tak, teď tu pičovinu ucho... Close. Ach jo. Seš mimo. Tichučko, klid, česko... Nechte mě to udělat, prosím, už v klidu. Seš úplně mimo. Srandy bylo dost, Ach jo. Já jsem na nic neklikal, výjimečně. Vidím, no. Tady mě to, já furt nemám, orientaci. Furt nad tím nemám kontrolu, chápeš, že to nepustí. Já na to ale nemířím. Jména, jste vedle toho, tak chápeš, stačí, abys byl vedle toho prostě, to už ti nenechá já ovládat. Já nejsem vedle toho, já jsem nad tím. Tak, teď mě to nechá ovládat chvilku, tak. A zase mě to nenechá ovládat. Jsi nad tím, to stejně na to míříš, to tě nepustí. Počkej mě, Tanke, já můžu klidně skákat tady, mě to je jedno. Wolf stavě v ním inženýrem. Tak, Wolfe, postav nám tu nemocnicu. Easy, vole, řekl Wolf, a nemocnice spadla. Tak přesně, vole, easy life, easy skin. Ne, víš, kolik stala naše nemocnice? Easily, jenom 370. Tam nevíš, jaká byla zakázka? 300 až 700. Tak se zavři ty kreténe a transfery, ano, prosím, tak a už jdi do prdele. Chcípni ty zasraný sudy, ty jsi způsobil tolik nervů, chcípni. Ty vole, já nebudu snášet teďka suda, uvidím zítra v práci nějaký suda, ho rozstřílám, vole. Tak, jdeme. Tak. Děkuji, svak. To není to byl nejlehčí půd, co mi ho Teď pomá dalších teďka 100 sudů. Ne, jména, ty byly radioaktivní jenom dva. Jména, a teď se dívej, tak a prosím, teď do té pece skáču taky, vole. Utek nevydržení. Tady tuto kartičku hlavně potřebujeme. S ním si možná mě promluvit, dívej se na to. Tak jo, proč jsem to čekal?